Ty krávo. Ještě jednou, stůj. Něco. Já už nemůžu. Kurva, lepčo. Snaž se, ne, sakra. Vydrž, máš na nějakou výdrž, ne jako chlap, sakra. Chlapej na stelu takhle, vole, jo? Já tak přisedl, to není dobrý. Ráďo, zapni! Hej, Ráďa, pozor! Počkej, Ráďa! Jo, to zvěj páskem, ty vole! A počkej! Kamile! Počkej, ještě záběr napiš, jak spíš! Kamile, piš, jak spíš, ty vole! Pojď se na něj! Spíš se to všem, ty vole! Tak to je borec. To není co říct, ale. Ty vole. Ráďo, tam běž páskem. Ráďo, jít pásek, ty vole. Koldy. Kikina. Struna, ty vole. Kudy do Bavorova. Ne, kudy do Bavorova, ty vole. To je hláška. Vidí ho tady odsad. Libásku. Kudy do Bavorova. Pojďte se mnou ze Zdevy. To je můj batok, ty krávo. Rád měl, to byl můj batok. A dej ho na zem. Dej můj batok na zem. Chceš více vidět plastik? Jo. Dělej. Šup. Struno, ani to nebyl takový, viď? Ani ten nebyl takový, přiznej se! Struno! Jak jsi... Hele, jak jde Pepa! Hele, byl Pepa lepší. Ne, ale Básek je lepší. No, to bylo jasný. Co tady vybruje? To je můj Robertek!